Já bych se chtěla zeptat, kdo vás oblékl na dnešní událost? Já sama. Od koho máte šaty? Ze skříně. Tak to je boží, ještě řekněte, že jste si je šila sama. Ne, je to konfekce. Normálně jsem je koupila v obchodu, ale ne v Čechách. Chcete se zasmát? Já mám šaty sama po sobě. Jsou ale moc krásný, vy jste si nevzala ani šperky k tomu. Ty šaty jsou tak výrazný, že těch šperků je tak akorát. A máte je jako jsou vaše, nebo je máte od někoho? To je bižuterie. Zeptám se, stalo se vám někdy během vašeho života, že by vás někdo nalíčil na nějakou akci tak, že jste si řekla, pane bože, to je strašný a smazala byste si to, nebo byste řekla, vůbec se v tom necítím? Jo, stalo se mi to na jednom focení. Já mám trošku zapadlé oči a když mě jeden vizážista nalíčil do hněda a měla jsem fakt jakože hnědý zapadlý oči, když jsem vůbec vypadala jsem na 100 let, tak jsem si říkala, to se musí změnit a začala jsem se líčit sama. A dneska jsem se líčila taky sama. Ale to je krásný, vy jste normálně všestranná. Ještě jedna otázka mě zajímá a to je, když si vzpomenete třeba na svoji pubertu nebo kolem 18-19 let, kdy je maturita a měla jste tenkrát něco řešila strašně, mohla to být maturita, kluci nebo cokoliv, co vám přijde tak zpětně jako úsměvný, že si teďko řeknete, pane bože, že jsem to řešila v těch letech? Nevím, jestli úsměvný, ale já jsem v té době řešila to, že jsem věděla, že po maturitě dělala jsem zkoušky na střední školu další, nebo na střední odbornou školu. Měla jsem být rehabilitační sestra, ale já jsem na ty zkoušky šla už s tím, že je nechci udělat, protože jsem věděla, že odjíždím na takové mini turné nebo na zpívání prostě do Německa a věděla jsem, že prostě nechci studovat, že chci zpívat. Takže já jsem přišla na ty zkoušky a schválně jsem to zkazila, abych je neudělala, abych zase nebrala místo někomu, kdo tam opravdu chtěl jít. A za celou vaši kariéru pomyslela jste někdy na to, že byste si řekla jako tyjo, možná jsem tu rehabilitační sestru měla zkusit? Ne. Možná bych měla hezkou klientelu, ale pak, když jsem zjistila, moje kamarádka se tam dostala, já jsem tam šla vlastně kvůli kamarádce, a ona se tam nakonec dostala a říkala, že to je docela dřina, že jako člověk musí být opravdu silný, aby jako mohl tu rehabilitaci provádět. A já zase nemám tu konstituci takovou, abych jako byla dobrá rehabilitační sestra. Neříkám, že jsem dobrá zpěvačka, ale už mě to živí pár let, takže já si myslím, že jsem udělala dobře.